Před zápasem prvního FC Slovácka s Brnem jsme vyspovídali brněnského odchovance Martina Kuncla a Lukáše Sadilka, který si s Brnem odbyl na podzim svůj ligový debut. Tak utkání to bude těžký, to víme, zbrojovka porazila Zlín, my máme taky nějakou bodovou sérii, kterou bychom chtěli doma potvrdit třema bodama. Utkání to bude asi vyrovnaný, ale já doufám, že pro nás úspěšný. Já už těch zápasů proti Brnu jsem odehrál tolik, že mě je jedno, jestli přijede Bohemka, Dukla nebo Brno. Možná jen to, že přijede víc známých a možná přijede víc fanoušků z Brna, tak to bude možná jiný náboj. Tak obecně k brněnskému sportu nebo takhle k Brnu mám jako hodně blízko. Já jsem patriot, mám to tam rád, tam žiju, proto aj každý den dojíždím, postupuju tu cestu do Hradiště. To je taky Hradiště mám rád, ale ke zbrojovce vychovali mě pro velký fotbal a nějaký vztah, to se nechám pro sebe, nebo neřeším to nějak, že bych nad tím přemýšlel, že by to byla pro mě srdcová záležitost nebo takhle. Tak jo, tak byl to můj první zápas v základu, takže na to rád vzpomínám, ale prohráli jsme, což ten zápas nám nevyšel, protože soupeř byl určitě k poražení. Nedal jsem tam jednu šanci, tak doufám, že si se podívám na hřiště aspoň na chvilku, tak že to napravím a dám Brnu gól.